Ahoj Vladimíre. Ahoj, Romane. Jak se máš v těchto dnech? Dobrý, dobrý, no tak to víš, pomaloučku člověk se přizpůsobuje, ale jde to. Pořád je to lepší než nějaký problémy, víš, zdravotní. Ano, ano. Vladimíre, já prozradím našim posluchačům to, že se mimo jiné zabýváš channelingem a získáváš určité zprávy. A já jsem tě už s předstihem požádal o to, zda by si na dnešek nějakou zprávu pro nás připravil. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli ti nějaká informace přišla. Určitě informace přišla a jestli tedy máš zájem, tak já bych ji tady řekl nebo přečet, nebo něco z toho přečet. Dobře, tak jsem s ní, budeme se těšit. Ano. Takže můžu. Ano. Já jsem to nazval koronavirus z jiného pohledu. Jo? Jestliže mluvíme o koronaviru, dostáváme informace o tom, jak se projevuje hlavně z toho lékařského pohledu. A je rozhodně správné, že ty lékaři na celém světě se snaží vlastně co nejrychleji najít nějaký lék na tuhle tu globální nemoc. Avšak já bych se zaměřil na jiný způsob pohledu, který spíše by vedl k tomu osobnímu zamyšlení. V té dnešní době více mluvíme někdy o stresu, než o klidu a harmonii. My to všichni známe, že jo? Že stres, který vzniká právě z velkého a trvalého pracovního nasazení nebo ze starostí a z toho, jak se honíme, tak už jej pomalu někdy ani nevnímáme. A z tohoto pohledu bychom mohli říci, že stres, který globálně vytváříme i svými myšlenkami a postoji a tím, co děláme, včetně toho strachu z toho planetárního oteplování, mohl mít také vliv na rychlé šíření koronaviru po celé planetě. Protože my všichni víme, že stres oslabuje imunitní systém, který potom vlastně nemá tu sílu, aby se bránil jakýmkoliv virům anebo i bacilům. Tedy koronavirus jako mávnutí proutkem náhle zastavil ten náš lidský schon, nebo jej při nejmenším, jak víme, velmi zpomalil. Jeho příchod byl, já bych tak řekl, jako výbuch sopky, který se rozprostřel po celé naší planetě. Jeho přítomnost nás nedonutila jenom se zpomalit, v některých místech dokonce zastavit náš závod o čas ve snaze, abychom stihli všechno, co musíme, anebo dokonce chceme. Možná nás donutil v tomto čase ticha a klidu, který teď všichni tady trávíme v republice, se zamyslet. Zamyslet nad naším jednáním jako lidstvo, ale také jako jednotlivci. Možná ve své krátkozrakosti a nebo dokonce lhostejnosti nenacházíme v dnešní době čas sami pro sebe. Nenacházíme čas být ve sladkém nic nedělání, jak říkají Italové. Možná jsme až příliš nechali strhnout svým životním maratónem, kdy zapomínáme rozlišovat, co musíme a co třeba bychom nemuseli. Nemluvě o myšlenkách na odpočinek, zastavení se, obdiv krásy a harmonie v přírodě, prostě být jednoduše s rodinou nebo přáteli, anebo se procházet v přírodě či na břehu řeky a nebo dokonce moře. Prostě se jen jednoduše zastavit a vnímat svět a krásu okolo nás. A té je okolo nás opravdu hodně. Můžeme tedy říci, že koronavirus nám částečně tuto stránku zastavení ukazuje. V některých zemích nás k ní dokonce vede, tak jako u nás v České republice nebo jinde. Někteří věří, že virus nevznikl právě v této hektické době náhodou. Svou naléhavostí, rychlostí a také úmrtími, které za sebou bohužel zanechává, nám připomíná a učí, že jako lidstvo
žijící tedy na jedné planetě Zemi, bychom si měli vzájemně pomáhat a mít k sobě úctu. Měli bychom si více uvědomovat naši lidskou jednotu a žít v přátelství, harmonii a také samozřejmě ve spolupráci. Místo toho, abychom jeden druhého napadali nebo vytvářeli zbytečná nedorozumění. A tak je třeba, abychom změnili naše myšlení z toho konkurenčního boje, který vidíme všude okolo nás, na přátelskou spolupráci. Z těch válečných konfliktů, které stále bohužel ještě jsou ve světě, na diplomatické jednání a z problémů, které pořád řešíme, abychom je vyřešili a už se s nimi dále nezabývali. Bohužel přítomnost viru přináší tisíce úmrtí po celé planetě. A o to rychleji bychom se měli zamyslet nad tím, jakou společnost vlastně vytváříme a v jaké budoucnosti chceme taky žít. Možná bychom měli říci, že globální pandemie nám ukazuje cestu k větší zodpovědnosti. Ať je to zodpovědnost ekologická, tedy vůči planetě Zemi, tak také k zodpovědnosti o tom, jak se jako jednotlivci, skupiny a národy a všichni vlastně dohromady k sobě chováme. Zase snažíme si vzájemně pomáhat, a to nejen v dobách tedy pandemie nebo krize, jako je teď, ale i v dobách, kdy nám vlastně vůbec nic nehrozí. Jak místo vyvolávání konfliktů mezi národy snažíme je řešit tak, aby ta řešení byla výhodná pro všechny zúčastněné strany. A samozřejmě, že je zcela na nás, na každém jednotlivci a tím i na celém lidstvu vlastně, jakým způsobem budeme nejen přemýšlet o budoucnosti, ale jaký budeme svými myšlenkami a přístupem vytvářet. Tím tak sami sobě dokážeme, že na změnu kladného myšlení a jednání nepotřebujeme být upozorňováni koronavirem nebo jakoukoliv jinou krizovou situací. Rozhodně lidský rozum a hlavně cit má mnohem větší moudrost a může nás vést k životu bez stresu, nepřátelství a konfliktu. Avšak je tedy zcela na nás lidech, jakou přítomnost a budoucnost si sami zvolíme a jaký budeme společně uskutečňovat. Tak Romane, to by asi tak bylo všechno. No, bylo to nádherný, je vidět, že máš průpravu kněze v krvi a že jsi nám to přednesl s jakousi noblesou. No, toho se to ani nějak říkat nedá. To by takhle řekl každý. A nám jde vlastně o to, aby jsme si jednou uvědomili, že ano, že prostě bychom k těm řešením měli dojít úplně jinak, s úctou a s přátelstvím a s otevřeným srdcem. A ne pořád jakoby na sebe štěkat, že jo, ať je to mezi lidma nebo mezi státama, že jo. Mm-hmm. A Vladimíre, je ještě něco, co by si chtěl našim posluchačům na závěr vzkázat? Co bych chtěl vzkázat? No, já bych vzkázal to, že si musíme uvědomit, že ano, jsme v určitých mezích rozhodně omezení, že ano, to vidíme, musíme nosit roušky, že ano, a smíme chodit jenom ve dvojicích a tak dále, ta omezení tady jsou. Ale na druhé straně si musíme uvědomit, že pořád můžeme chodit ven, že máme, můžu říct se čistým svědomím, že máme plné obchody a že můžeme se bavit s lidmi, které potkáme a tak, takže a jsme doma, máme kde spát, máme co jíst. A na druhé straně, když se člověk dívá někdy na ty válečné filmy a vidí, jak v čem lidé také žili a museli přežít, kdy na ně padaly bomby nebo kdy nevěděli, kdy přijde nějaký útok,
proti tomu jsme na tom i dnes s tím vším, s těmi všemi omezeními ještě moc dobře. A proto bychom se měli snažit se z toho viru opravdu poučit, abychom si uvědomili, že jsme lidé, že máme srdce, že máme cit a že máme rozum. My můžeme nad věcmi přemýšlet. A potom si uvědomit, že vlastně tím, že budeme mít k sobě tu úctu a budeme se snažit o to nejlepší, aby k nám nepřišlo něco horšího, tak jako v těch dřívějších válkách, které by byly v dnešní době absolutně katastrofální. Vladimíre, takže takhle nějak. Já ti moc krát děkuji, bylo to úžasné povídání s tebou a budu se těšit zase na slyšenou. Děkuju, měj se hezky. Já děkuju tobě, Romane, opravdu moc ti děkuju a děkuju ti taky, chci ti poděkovat za tu práci, kterou děláš. Možná si neuvědomujeme, co všechno do toho dáváš, nejen samozřejmě ten svůj čas, ale to úsilí a schánění těch materiálů pro časopis a všechno, co s tím souvisí, co vůbec vlastně na těch stránkách toho časopisu není vidět. Třeba, no, my si to neuvědomujeme, ale tu práci, jakou dáváš, je ohromný a já bych ti za to chtěl moc a moc poděkovat a věřím, že to samé by udělali všichni čtenáři, kteří čtou časopis Ve hvězda. Děkuji, moc si toho vážím. Děkuji. Já taky. Děkuji. Měj se krásně a opatruj se a buď zdrav. Ahoj. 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 Thank you.